Takže high five lidi, zdravím vás Cardite a jsem tu u mýho prvního partu, tedy CSGO a můžu se to vrhnout, dám si deathmatch, zatím nebudu nic takového velkého plánovat a jdeme na to. Tak. Čekáme. Já jsem tady natáčel ještě asi 5 videí se Sentixem, který tady sedí vedle mě, ale on prostě ne, on si, no nikdo, ale možná tě teďka někdo slyšel, ale počkat. Teďka už to možná slyšet, že možná jste si, že Sentixe, protože on si řekl prostě ne kámo, pupat, už já nebudu, prostě zase na to vyseru. No tak se vyseral, ale nešel hrát. Ale či se kouká na nějaký divný videa z YouTube, nevím co to jako tam má být, tam nějaký fotky, jako jak vypadal někdo z dětství a potom after, jak vypadal třeba jak teďka vypadá. Už vůbec nechápu, proč se takovouhle blbosti kouká. A to neřešme teďka, řešme co já hraju. Tak a hlavně mu tam, jo, nedám tam Sentixův kanál, protože nenatáčí se mnou. A kdyby někdy natáčí se mnou, tak já tam dám do popisku Sentixův kanál. Ne, to byla prdel. Já tam dám Sentixův kanál do popisku, byl bych rád, kdybyste mu dali odběr, like, i všechno možný. A takže byl bych strašně moc rád, kdybyste mu tam vlezli a vyhekovali mu to. Ne, kdybyste mu tam dali like, nebo něco takovýho. Jinak, mě kámoš pořád píše, že jsem mu hacknul účet na YouTube a přejmenoval ho na Velká píča. Jo, já nevím, jestli to slyšeli, že vám to zopakuju. Prej, tady Sentixův kámoš mi pořád píše na to, na Steam, že mu jako vyhackoval účet na tom, na YouTube a přejmenoval ho na Velká píča. Tak nevím. Víš, já ani nevím jeho heslo. Když on ani neví prej jeho heslo. Což je docela bomba. Jej. Tyjo, lidi, jako mě už docela štve, kolikátý to točím. A takže, já to jsem ještě před říkal, že mi to vůbec nebude švat. Takže bych rád, kdyby už bylo všechno v pořádku. A si si mohli všimnout, chodím jenom all the AVP, protože jsem AVP Master 3000, no scope 360, a sakra, neříkej mi baby, nebudu tady zpívat tuhle písničku. Já vím, že jsem hrozný zpěvák, teď mi to vůbec nejde. Když jsem rád, že jsem Sentixem, tak jsem třetí, no čtvrtý, tam nahoře. Ale teďka první kill, první frak, ne druhý frak, tak ne, tak mluv plný pípoviny. Já jsem mu jenom skoupal, já jsem mu jenom ubral, já jsem ho tím nezabil. Hello from the vážně, já jsem zrovna trefil, nevím. Hello from the Russia side. Na tuhle písničku vám dám link. Je to ruský Adele, hello. Možná vám to dám do popisku ještě. A to už bylo 10 minut? Já jsem zase přišel na rozehranej, co? No nevadí. Teď bych rád, kdybyste fakt dali dislike tomu Sentixovi. Ne, teďka se tady na mě ksichtí jak nějaký to. Ne, prosím, fakt dejte mu like a prostě odběr. On bude moc rád, protože má víc odběrů jak já. Protože má víc frnů na Skypeu. Nevadí. Vadí, mě to ale vadí, protože ti budou přicházet YouTube money. Počkej, kolika ti odběrů ti přichází YouTube money? Kuba jich má 980 a přichází mu asi 5 centů, tak nevím. Jak tam přichází mu asi 10 centů. No tak, ale počkat. Ale počkat, když třeba máš jako přesáhneš 800 odběratelů, tak ono ti to třeba řekne. Jakože... Ale ty nedostáváš YouTube money za odběratele. Tak ti to sakra napadlo, ty dostáváš YouTube money za reklamy. 3/4 toho dostáváš za reklamy. Ale vážně. Promiňte lidi, ale můj kámoš se přispojil úplně bez dovolení mé sluchátka, takže já jsem to musel vzít, protože on neplně píčus, nebyli Sentix. Mrtka jedna velká, já si potom radši vezmu. No přesně tak, mrtka skrtka. Jak to někdo řekl tomu Ikaroj nebo Kakaroj, nebo jak se říká. Pro mě si teďka nevím, jak se jmenuješ. Jak se jmenuje? Akaro. Ikaro? Akaro. Akaro? Ne, se jmenuje určitě Ikaro. No, Ikaro. No, takže Ikaro, no tak pro mě Ikaro, jestli se na to koukáš, no očekám, že se na to koukne Ikaro. No ale prostě. To bylo hodně divný. Jo, no to bych, a nebo kdyby se na to koukal třeba ten LD Patro. To asi neznáte, co? To jsem já.
Ne, kdyby se na to podívat třeba ten, jak se jmenuje. Kdyby se na to třeba podívat PewDiePie. Já ty tam nevím, až to nový video. Jaký? Solek, že směk. Co mi stává? Ježíš, promiňte, mě píše kámoš, že to. Tak jsem zpět. Promiňte, mě napsal kámoš, že jsem musel dopsat. Ty vole, sorry lidi, já říká si. Ty vole. No zde už se můj Sentix. Tyjo, kámoš to nepochopíte. Kámoš mi napíše. Ty si, ona je kopet a napíše mi, ty si na mě koukáš? A já, ne, natáčím. A on, takový, aha, a koukáš se na mě. Tak asi nebudu natáčet konce na někoho, na mýho kámoše jak hraje, protože bych natáčel kámoše jak hraje, to vůbec nemá žádný smysl. A má taky YouTube kanál, ale to vám radši dávat, jo, to YouTube kanál nebudu dávat do popisku. Víš, jak ti Max říkal, že má ten tady, on bude čekat do 12. Já jsem totiž... Že to... Fuck! Promiňte lidi, teďka jsem to úplně dosela, protože já jsem teďka asi 15, nebo asi 15 sekund jsem tady to nechal stoplý, takže já se omlouvám. Ale to ukončím, ale jenom jsem vám chtěl říct, můj kámoš si totiž myslí, že jsem mu jenom řekl, že musí YouTube kanál od 12 let. Jinak, vlastně mu to dá kick, jakoby autorský práva jako mě, jakoby jsem mu nakecal, že si mě toto, že mě dal prostě jakoby, že mě zrušil kanál. A on teďka musí, a on prý říká, že teďka čeká prostě do toho, že čeká, až mu bude 11 prostě, aby mu, nebo 12, aby mohl natáčet na YouTube, což je docela for fun. No a tím bych se asi ukončil, za sebe vám bude líbit moje tvorba a čus! Nezapomeňte mi dát like, odběr a tomu Sentixu nedávejte. Čus!